A je tady další video z Tanky online. Jak víte, tak jsem dlouho nenatáčel, strašně dlouho. Takže jestli vám to nevadí, tak mi napište v komentářů, že já už chci tohle. Já chci 10. dílem skončit poslední díl, to bude poslední díl Tanky online a budu natáčet Fizzho. Tak mi napište po Fizzhu, co mám natočit. A jestli se na tohle video bude koukat Hruštičman anebo Master, tak jim řeknu, ať mi dají aspoň like. Když tohle video přesáhne průměr 10 lajků, tak bude do 20. dílu. Ale nejsem si moc jistý, jestli to přesáhne, ale když jo, tak to je dobrý. Vidíte, mám oranžovou barvu. Jo, blbé. Ohni. Jo. První za prosté slovo, že jsem byl ní jsem byl. Máme slovo. To jsem aspoň nějaký damage. Nechtěl jsem říct to slovo, co jste si mysleli, že chci říct. Bude to klasická 10minutovka. Až dneska bude možná jedno video. Tak. Bum. Kilo. Jestli se na tohle video kouká Master, tak ví, že napodobuju Killa. Jestli se Kilo bude na tohle video koukat, tak mu vzkazuji, že se omlouvám, ale já si to nemůžu prostě vyndnout z té pusy. Bum, bum, bum. Co to se? On dají kámoše. Jo, tady. To je zeleně. Tak hrem. Jestli na to nevidíte, tak je to mobilem. Mám moc blbý mobil na to. A další video bude z parkouru. Parkour. Jsem na to nějakou mapu. Nevím, si ji najdu, ale myslím, že jo. A teď se do toho opravdu pustíme. Tam ukážu, ten je úplně hustý. Že ano? Tak. A to je takhle budu jezdit pořád. Kelo, je tady někdo? Kelo, au. Mám tohle je můj počítač. Mám tam virus, jeden, která mi blbne myš. Úplně se tam poodevírá všechno, ale to vás asi nezajímá. A já myslím, že pro toto video by to mělo stačit. Já omlouvám se, že je to takhle krátký, jenom ani točím 10minutovky. Ale dneska se mi fakt do toho vůbec nechce, do toho natáčení. Ale tak, jestli chcete, tak mi napište, jestli to ještě jedno video z dneška a to by bylo pro toto video všechno. Takže se mějte dobře a užijte si zbytek dne.